Tak co říká Fáčko na svůj los? Jo. S Blackem, Lukášem, naším malým čamu. Či nic lepšího si nemůžu přát. Fáčko už si nic lepšího nepřeje poslední 3 roky, bych řekl. Víš co? Půjdeš dál? Budeš černý kůň? Koho porazíš? No, koho můžu porazit? Třeba Lukého, co? Tož Luké s tím se počítá. To porazí každý. Tak jo, žungle. Co ty gumo? Proč to tak blbě svítí, jo? No. Abych chtěl jí vidět, ne? No, co? Na koho se těšíš? Že jako vždy, no, ty s tím, který mě hraju přes rok. Takže čama? Což třeba tento... Takže čama? Jo, na čamu, sice jsem chtěl skupinu. Skupinu jsem skoro chtěl takovou, jaká byla, akorát místo fakt absentant chtěl Marva. Proč? Na rozping. Znáš, jak bych tě porazil a skončil bys poslední, tak to je fakt tvůj izolant od posledního místa ve skupině. Fako bude takový slušný soupeř. Fako? Cože? Že ten mají na ortopedii, ten má ruku v háji. A tak co? Třeba si obvážu ruku a bude to v klidu? Třeba ti upadne. Taky možnost. A co je tady pan Černý? Pan Ota Černý, vedoucí šéf produkce ČT1. Já, tak co otíku, Černý? Já vím, že to losování nebylo, neproběhlo jako za dozoru notáře, státní kontroly. Takže... No dobře, tak zaplať 2 kila, možná nějaký ten notář dojde. Takže nemůže být považováno za korektní. Nicméně skupinu respektuju. A popereme se s tím, no. A to jako jak? Tak určitě se budeme snažit s mým... novým tenisovým trenérem. S kým? Nový tenisový trenér, který nebudu zmiňovat. Nepřál se být. Tímto zdravíme toho, Ivana Lendla. Ten trénuje společně s Marím Aitari Blacka. Nepřál se být jmenován, tak už přádám. Tak sorry, vám. Ivane, my to vypípáme. Už máme spoustu videí. O protihráčích a studujeme teďka hru a pečlivě se připravujeme. No to jsem zvědavý, jak budeš studovat hručami teda. Tak, bude to možná překvapení, ale aj čamu máme dobře dokumentované. A co je třeba čamovou silnou stránkou? Bez komentáře. Tak jako tady všichni ví, že když si dá skank, tak porazí každého.